Takže nazdar lidi, moje jméno je Damian a vítejte u prvního videa z Brawlhally. Jsem společně s Kibim a Bidy. Nazdar lidi, moje jméno je Kibé. Show us, já jsem Bidy. No, protože já tuto hru neumím, tak vám to mý kamarádi představí. No, takže tato hra je opravdová rvačka. Při této hře si vyberete jednoho z těchto rozmanitých šampionů a potom jdete do ringu. Zajde, sice můžete vidět, že mám level 21, ale opravdu to neumím. Hrál jsem to pouze dříve. No, takže já myslím, že se na to můžeme vrhnout a já si dám náhodného šampiona. No dobrá, já volím tuto sochu Onyx. A já budu rytíř ve zlatém Orion. Ty jsi žena! Já jsem žena. Ty jsi sexista. Jo, no. Co si to dovoluješ, Kibi? Já tě teďka rozsekám! Kibi špíno. Sakra. Mám zbraň. Ty jsi pobral zbraň a já mám pouhé prvnické rukavice. A nevím, co to dělá ten šampion. No, taková výška. Jdu to otestovat. Wow, lidi. No, jste ocas. To je opravdu epické. Ty jsi opravdu víč. Nevím, jak se tomu říká v japonštině. Jsi štyrocasý démon. Já jsem Kyuubi. Kyuubi má 9 ocasů, ty blbče. No já vím, ale to je přece podle té lišky. To ano. A já jsem spadl. Podle japonské legendy. Cože? Kyuubi mi dal pořádnou čočku. Čočka? A on dal double kill. Tvoj zářez. Tak budeme zmasit. Dobrá. Vidíte tu mapu za námi lidé? To je opravdu Minotauru z labirint. Se děláš srandu Minotauru v labirint. Tvoj Minotauru sám. Tak z toho by se Marťa spoblil. Možná bych se mohl pokusit zaběhnout do těch dveří. No to ano. Přesto jak je to silák. Ano. Jo, byste se spikli na mě! Sice je to silno ucho, ale tady by se bál. Sakryš, já se spadl. Ne! Kibi, ale opovaž se! Já jsi se celým kulometem! Já jsem spáchal samovraždu. Vážíme. Sakra, Kibi je opravdu agresivní. Haha, ty jsi naletěl do mých dušiček. Cože, to je opravdu výborný. Počkat, co dělá tato? Aha. To mě vystřelí pouze nahoru, tak to je opravdu trapné. To je střelství. Aha. Fuf. Aha. Co to děláš s tím zvuky? A já jsem mrtvý. Tak to se opravdu nehraje. Nepovedlo. Lidi. No. Nemám šanci! To je opravdu epické tohle. Opravdu se bojím o váš život. Wow, lidi. To je strašidlácké. Wow. Wow. Ty jsi vážně agresivní! Ty hajdle! Já tě jdu zmasit! Běži, ty jsi agresivnější než on. Ty jsi to vzala kde? Ukaž mu voštěpo. Sakra. Ty už máš rudé životy. A ty máš ještě rudší. Počkejku. Ty brdu. Opravdu šílenácké. Ty brdu. Ty si opravdu věříš. Tak ty jsi dostal solidní na budku. Může tak. A ty opravdu zasloužíš, Kyuubi. Slepý čárno. Ty brďo. Cože? Tak toho bylo epické. Taky si myslím. No jdeme dále. Naše aktuální minihra je obrana brána. To si děláte srandu. Cože? Já jdu kybernetickou postavu. A já jdu Ember, co to je? Dobrová elfka. To vypadá trochu jako kybeř. Budou se lítat takový skřeté. Skřete. Ano, no. Přesně tak. Skřet je opravdovský Kyuubi. Počkat, skřete, ale to si děláš srandu. Tady létají jak Meissneros. A Meissneros je dávno v nebi. No, tam přeci létá. Ano, rest in peace Meissneros. Ano, ano. Ty bych to opravdový děcka, že si tohle myslíte. Co? Že?
Si děláš srandu, vy jsi. Vy jsou tě 2 roky. Cože? Vy jsi chtěl být jako cita. Identita, chtěli by být jako ty. Ne, to mě chce být opravdový Rusák. A máš falešnou identitu. Cože? Jak to víš? Já vím, že boxu jak Attila V. Co se děláš slavu? Co se tady nově snažíš útočit, Kiby? Ty boxeš jak artilérie. Kdo? To rozhodně nemám. Kiby. Výroky jako Karlo Tvém. To je pravda. Kiby je opravdu Karel Gott. Karel Gott? Ale ten taky lítá v nebi jako Meissner. Ano, to je nějaké prasátko Piggy, cože? Rest in peace, Karel Gott. To je buď prasátko Piggy, prasátko Fanda, anebo Tomáš Pilař. Ano. Zdravíme Tomáše Pilaře. Posíláme ho do prdele. Ano. A rychlý. Tak je rychle jako D'Artagnan. Protože jsou to D'Artagnanové. Co děláš srandu? Ten lítá jak na koni. Já už mám zvoranžovělou bránu. Je oranžová jako Crash Bandicoot. Protože jsi debil. To znamená, že jsi opravdu nubáček, Kiby. Je opravdu horda. To jo. A my jsme Aliance. Co? My jsme Ufoni. Co? Narutoran. Ufonové? A proč máme tu bránu v červenou? Já nejsem žádný Alzás. My jsme v Aria 51. Jaký Kansas? Ano, sás! O, sás? To je prostě Area 51! To mě zešilo, Dubňány. Jsi ocásek, to... ne? A sakra, já to nezvládám. Si děláš srandu. Já to nezvládám jako Dompra. To je Dompro! Ti beši, ty jsi tak špatný. Já jsem to nehrál 500 let. A sakra, je po nás. Si děláš srandu. No nevadí, jednou to skončit muselo, lidé. Každá sranda jednou končí. Takže jdeme koulovanou. Ono no dobrá, prosím netýmuj, tam musíme všichni proti všem. Ale to nejde. Nejde. Ten Kibeš to takhle nastavil. Ten Kibeš neumí nastavovat. Samo, to není moje chyba. Pravda. Teď jsme proti systému, systém je proti nám. Aha. Já nemám šanci. To je možné. Já jsem upadl. Tady máš ty 9 otací démoné. Haha. Hovořte chcípo. Hrálíš káry. Jak by řekl dámy v GTAčku. Jíha. A sakra, já jsem padl. Ty jsi padl za vás. Ano. Co ty, ty šašku? Jaký šašek? Ty šašek. Ty černovousy. Ty černovousy. Já mám zase chcípo. Jako děda žába. Ano. Ty brdo, ty strašilko. Aby je na chvíli převýšil. Ano, ona to opravdu převýšil. A jo. To musíme dohnat, Damiane, jsme na to přeci 2. Opravdu v týmuji. Dobře. To nevím, jestli mě přeženete. Já to přeženu, že to bude přehnané. Tam stále vítězí. Já se všimu. Renge, renge! Pojď záros. Nubáčci. Ale ne. On už upadl na zem. On má téměř 50 bodů. To byl opravdovský pro. Haha. Kra! Mě umlátil Kiby! Ranka. Kiby, ty máš opravdovský rychlé pohyby. Někde se tak naštval, že fláknu do stolu. Pojď se na to, chlape. Já to určitě nebyl. O, já jsem to uskákal. Já to opravdu skakal. Já jsem to skakal. To je super šikovné. Vy mě opravdu vždy překonáváte. To ti patří. O. Ale ne. Musíš cípnout ty dědek už. Ale mi cíl, opravdu srandovní. Ne, musíš cípnout pouze ty bydeší. Ajajaj. Sakryš. Počkáte se. Spadli jsme všetci 3. Já jsem si myslel, že jsem to těžký veš. To bylo opravdu hromadné padnutí. To byla hromadná sebevražda. Cože? Jsem obrovský vyřadil. Sakra, co? Vyzali jsme na čas.
Vy jste mě přesně vyřadili! Ale jinak, když na čase vyhránete. Modu poškození. No a jdeme na poslední soutěž. Tak to si vezmu Petru. Je opravdu klasická látička. Akorát jsem zvýšil damage na číslo 300. Znamená, že budeme dávat útoky s opravdovou silou. No to si děláš srovnou. A já si beru vikinga Budvara. Ten vypadá skutku jako ty. Vypadá se jako člověk. Já nejsem žádný malý blondiák. Tak to teda jsi. Ty jsi jenom malá bába, která čeká na útok. Já nepasu žádná hřívata. No to ještě uvidíme. To uvidíme, až se budeš plavit bez nohou. A nejsem žádný korpus. Ty ajzle! On mi vzal zbraň! Pojď se na moje kladívko. A možný to jak hmoštíř. To si děláš srandu. To by byl Jirka Babica nadšen. A sakra. Ten šerek je opravdu super silný. A já si musím zjistit, co ta Petra umí. Já, ona má taky velkou cílu. Tímto Budvar nějak extra silný není. Už chcípl! Ty nás nakládáš jak nakládám olmín. Já pouze spamuju a... A máš to, chlape. Teďka jsi měl jako opravový Powerfish Feeding Carrot. Nechci. Jo, opravdu. Nakládám. Ha! Co to je? Taká bomba pro tebe byla opravdová nástraha. Co to je za schopnosti, to jo? Miluji takhle žít, i když vím, že je to past. Miluju takhle žít, i když vím, že je to past. To je Dumpro! To je Voval! Cože? Ty jsi Voval. Já jsem mrtvý na furt. Ty jsi totiž mrtvý Voval. Ha! Zakryš. Vidy, tak ty jsi zandal opravdovou útok. Ty to dáváš jako takový sport. A tady máš. Zapiluji miškoty. Teď sadu. Teď sadu, sakryš. To ti nevíde! Ukaž, jak ho trujuješ. Já jsem poprvé vyhrál, ta Petra mi opravdu šílený. No každopádně lidé, toto video už se přiblížilo přímo ke svému konci. Je to tak. Takže lidičky, my se s vámi loučíme a čus. Nazdar! Pokud chceš vědět o všem jako první, sleduj naše Facebooky a Instagramy a nic ti neunikne.